Takže ahoj lidi, vítejte u mého nového videa. A tentokrát jsme na Alien Swarmu, jo. A budeme si dát online. Fan public. Dáme easy. Jsem teprve asi level 6, moc to neumím. Tak. Takže si zahrajeme. Máš švanda, že se vám to bude líbit. Moc to neumím, tak se prostě nedivte. To budeš jako v pohodě. Já to sní. No to zpěvám. PSK mi trošku klesly. Tak. Jsem ve hře snad. Jo, doufám, takže, jo, dokonce jsem level 8, když jsem to nasral. Takovou si, já nevím, jestli si vezmu specialistu. Ne. Vezmu ne. Specialistu. A líbí se mi, že to se komet. Že tady to si dám pistolky. A Hellkit. Jo, ne, dám si tady to, yes. I'm ready. I'm ready. What the fuck? Yes. A jsme právě ve hře Alien Swarm a jdeme hrát. Ježiši, už nemůžu. Už nejdřív dole. Jo, dobrý. Tak už to zahikuj. Yes, a jdeme. Tak dolů. A je to vlastně ta hra zpívá o tom, že musíte zabít takový zombíky, které už jsou tady. Nebo to jsou takový prostě, nevím jak to říct. Ale můžete si navzájem střelit. Takže jdeme. Labio. Au. Jo. Další tvoje šmajt. Kam teď? Teď sem. Je ten hacker. Bacha ze zadu. Tak. Já už jsem to svařil. Teď vezmu zase moje raketky. Já odkač. Raketky se používají jakoby takhle. Ne, no, teď jsem to zapomněl. Au. Nebo ještě můžete takhle boxovat, to je pravým tlačítkem. A ještě když máte takový granát, ten se používá taky nějak tak. Za tebou. Jej. Zapál si tohoto. Ups. Typni. Ježi, jak jsem to mohl nehrát, tak já už nevím, jak se dělají ty raketky. Takže každopádně při dalším dílu vám to zjistím. Když budeme. Jo. Ammo. Thanks for ammo.
Jdem, čím se dělají. Tak si to jen sničte. A neděláte dobře. Tak. Jdeme. A tady skončí kolo. Jděte, pojďte. Tam jděte, jdeme. Dělej. A vyhráli jsme. Mission complete, yes. A ta hra je taky navíc na misi, ale... Tak. Talking that. Next. Víte, tady můžete takhle malovat, koukat. I'm ready. Tak a to se už asi jakoby poslední mise, pak už to ukončím a uvidíme se. Ale každopádně ještě si zahrajeme tady tu misi. Ale to nevadí. Každopádně je to hra taky po Steam. A to už hraju jenom, jo, dobře. Já si vezmu technika blbě. Lepší je medic. Medic ne. Jdem si oficera, to je dobrý. Oficera je hodně dobrý. Toto si vezmu. Osvětlit si, ne. Ready? I am ready. Stay back, please. A musím ještě podívat, jestli tady jestli nemám toto. To se jaký hodně dobrá věc. Já si vezmu. Motorová. Se mi hrozně líbí tady to. Bude to topa. Takové elektrizování. Au. Můžu takhle třeba takhle skákat. Au. Já nestřej do mě má. Vidíte? Třeba když zmáčknu taky to kolečkou té myši, tak udělá jakoby bombu, koukejte. Oh. Tady musím udělat tady to. Jo, au, nestřej do mě. Když to přejdeme až třeba. Až třeba trošku víc, třeba. A nebude. Jo, tak toto nebude lehké. Jejte, pojďte sem, more. Ne, patem. Mám, jde někam. Jejte, pojďte sem.
Jsou trollové. Dělejte sem. Pojďte. Nabírám to. A omlouvám se, pak to bude tak trošku zpomalený. Takže... to celkem pěkné. Ale uvidíte sami. Uvidíte, jak je to a to se mi... Tak to je pěkné. Pak jsem ale to celkem pěkně, jak je to zpomalený. Mně se to líbí. Wow! Salto a boom. Reloading. A teď už to není zpomalené, teď je to dobrý. A to nelíp takhle baví střílet ze zhora. Ha. Já necrej do mě. Já si hodím granát. Boom. Vidíte, teď jsem viděl granát. Nádherná ukázka. Evo takhle a hop. A vzadu. A teď se mu druhou zbraň taky dobrá. Hej. Vokáček hnedka a zelektrizoval jsem je. To mě baví. Jen se udavte. Rushing power. Nestřeluj do mě. Jo, dohráli jsme to, možná. Teď myslím, že tady je konec. Tady už není. Jdeme. A tady konec. Jejte. A mission complete. Yeah. Tak já bych řekl, že asi pro dnešek by to stačilo. A s Alliance Farmou. Možná ještě dneska něco natočím. A možná ještě to bude Alliance Farm. A u dalšího dílu. Čau. All my people on the floor, party all night, and want some more, some more.